Dobrý den, vítejte na YouTube Robert a Petr Šachy. No a Darek na tom maršíku o miniaturkách našich reprezentantů. Tak, dneska jsem si vybral Zbyňka Hráčka. Já vím, že teďka Zbyněk už není reprezentant. Je to kapitán našeho týmu, ale dlouhodobě byl. Dlouhodobě to byla naše jednička, pak dvojka a trojka. Teďka teda už Zbyněk je nehrající kapitán. Tak pojďme na to, pojďme se podívat, jenom já jsem o tom přemýšlel, takhle takové zamýšlení, ty miniaturky, už jsem o tom mluvil, proč vlastně vznikají a tak dále. Je to taky hodně proto, že je tam někdy nešachový faktor, protože víte, jak to je, někdo začne hrát tu partii, není ještě tak jako rozehrátý, třeba tam přiběhne ještě pozdě, mimochodem to nedoporučuju, tam se lehko stávají chyby, že někdo přijde pozdě k partii a to tam začne flákat rychle, aby to dohnal, nebo prostě, aby našetřil nějaký čas a lehko se může přehmátnout, zapomenout někde něco a tak dále. Jo. Takže ty chyby taky někdy z kraje bývají, že ta hlava ještě nefunguje, člověk je takový, jak bych to řekl, není v té správné provozní teplotě, no a lehko potom udělá nějaký přehmat. No pojďme se podívat na ty partie Zbyňka Hráčka. Já jsem si pro vás připravil 5 partií a teďka trošku jinak, než tomu bylo v minulosti nebo v těch minulých dílech, ale jenom trošičku jinak. První partie je partie, kde měl Zbyněk bílé figury. Hrál to s Jirgušem Pecháčem, hráli to v roce 2018. Zbyněk měl ELO 589, Jirguš měl 2440, hráli to teda v Batumi, bylo to mistrovství Evropy. Na ta partie trvala jenom 12 tahů, strašně málo. Tady teď Jirguš zahrál kun D5. Jirguš má takový styl, že používá jako netradiční zahájení, mimochodem zahájení určitě hodně zapracoval a pracuje a tady kun D5 opravdu není ono, tady je lepší zahrát klasicky dáma E7 s takovou mohutnou teoretickou lineou. Přišlo kun D5 a i bílý zahrál samozřejmě C4, střelec D3, jednoduše naudělal rošáru. Vidíte sami, že bílý prostě se snaží rychle dokončit vývin, schoval krále. Tak střelec C5 je ta, který se taky úplně nepovedl, ono střelec tam vypadá aktivně, ale rozhodně bezpečnější, opatrnější bylo tím střelcem jít na E7. Tak, čili zahrál Zbyněk výborně dáma H5 a po rošádě kun D2. Nechce se věřit, že za jeden tah ta partie skončí. Ta pozice už je špatná pro toho černého, jo? Já ani nevím, co má zahrát, jestli nějaké E7, nebo já nevím, jako stojí špatně, ale jako prohrané to možná ještě není, jo? Prostě dá se ještě jako nějak bojovat, ale Jirguš to zahrál D6, no a pokud ještě se vzdal. A samozřejmě teďka jako někdo řekne, ty vogu, jako teď vzdal a proč? No, protože to je prostě konec. Pojďme se podívat, proč, kdyby tady zahrál teďka. Ono tady hrozí prostě smrtelné, jezdec G5, hrozí i kuň bere C5, do těch hrozeb je hodně. Ale kdyby třeba zahrál jezdec bere E5, tak ten konec je celkem jednoduchý, přijde šach a mat na H7, to je celkem jasné. Kdyby tím střelcem ustoupil, tak přijde kuň G5, teďka hrozí mat na H7, takže musí zahrát H6. Bereme na F7, bereme na G6, no a to je úplně konec. Jo, bílý má pěšce víc a má ještě rozhodující útok. Samozřejmě tady ta dáma pak může někdy na H7, H8 a tak dále. No a kdyby tady po kuň E4 zahrál dáma H4, to ještě se jeví jako nejsilnější, nicméně tady přijde braní, kuň bere C5, s E3 s úplně katastrofální koncovkou. Tady bílý samozřejmě stojí úplně na výhru v té koncovce, no a Jirguš, myslím si, že i znechucený sám ze sebe, že takhle idiotsky zahrál to zahájení, tak se raději po tom 12. tahu kuň E4 vzdál. Vidíte sami, že i tak silný hráč prostě tu partii může takhle zazdit. Pojďme se podívat na další partii. Toto je z mistrovství Evropy v Minsku z roku 2017. Tady měl Zbyněk černé figury, měl ELO 2612. Jeho soupeř Pavel Lomako měl ELO 2333. To znamená jako silný hráč, měl rating Fidemistra, no a Zbyněk hráček, která měl 612. Tak, pojďme se podívat na tu partii. Hrála se nějaká anglická. Bílý zahrál E3, může být. Rošádu dáma C8. To je zajímavá, ambiciozní možnost toho černého. Chce zahrát střelec H3, chce vyměnit toho silného střelce. Bílý proto zahrál F4, no a černý zahrál H5. Vidíte, agresivně.
No a tady k H3 se nepovedlo, to není vůbec dobrý tah, tady mělo přijít H4, prostě blokovat toho pěšce. Určitě ho blokovat s takovou nejasnou pozici, bychom mohli říct, jo. No, přišlo H3, no a tady ani Zbyněk teďka to nezahrál nejlíp. Stroj tady jednoznačně ukazuje G5, anebo nejdříve střelat bere C3, to je jedno, jo. Střelat bere C3, jo, ty tahy se mohly přehodit, no a tady k vám stroj dá výhodu plus 3 nebo už plus 4 nebo kolik do toho černého. Ta pozice bílého se prostě úplně rozpadá. Tak Zbyněk tu zahrál střelec E5, no a tady právě měl ještě možnost ten bílý zahrát H4 teďka a vrátit se vlastně do té pozice, kde je relativně v pohodě. Jo? Jako já bych to taky raději vyhrál těma černýma, ale jako dá se to ještě hrát, no ale on zahrál kuň FD5, no a tady nekompromisně střelec bere H3. Tady teda ještě možná mohl zahrát kuň C7, aby po dáma bere C7 střelec H3 měl jen ještě méně, ale samozřejmě ta pozice je strašně špatná, ještě s tím slabým králem na G1. On to teda vzal, no a to už je úplně definitivní konec. Jo, sice odebral věž, ale tady po H4 ten černý má prostě strašidelný útok. Navíc pozor, ten kuň tam je v pasti na A8. No a ten Pavel Lomako byl opravdu asi nějak mimo, protože tady jediný tah, teďka je dáma F3, to je jediný tah, a po H bere G3, dáma G2, prostě takhle ještě zabránit matu, nicméně po dáma G4 ten černý má prostě strašidelný útok a stojí na výhru. Jo, stojí na výhru, tady je třeba motiv, pak někdy věž H2. No ale dejme tomu, že ten bílý ještě může hrát chvilku, jo, něco se snažit, ale mu tady po H4 zahrál F4, no a samozřejmě po H bere G3, prostě není možnost, jako rozumná možnost tady zabránit matu. Takže tady se samozřejmě vzdal. Takže tady jsme viděli 14-tahovou partii. Tak, no já vám teďka právě ukážu dvě prohry Zbyňka Hráčka. Podíváme se schválně. Já jsem předtím ukazoval jenom jednu prohru, teď se podíváme na dvě. A podíváme se schválně za tu stranu, která dostane do řepy. Je to partie, kterou hrál Zbyněk v roce 1990, to znamená, to byl ještě hodně mladý. Bílé figury měla Žuža Polgár s LM 2500, no a Zbyněk Hráček měl černé figury s LM 2390. Tak hrálo se to teda v roce 1990. Tak, oni hráli tady to zahájení, mimochodem takové populární v té době celkem. No a tady přišlo D6, já nevím, jestli ten D6 je dobrý tah, já bych teda raději udělal rošádu rychle, jo. Raději bych rychle schoval toho krále. Jo, ono vůbec těchto pozicí schovat krále je důležité. Tak, přišlo D6, možná D5, možná D5 taky, hrát to jakoby na toho izolanta, ale zase, jestli tady není problém po tady diagonále A4, E8, já nevím, jo, to se vám přiznám, že nevím. Dobře, by někdo zahrál D6, no a teďka ta Žuža to zahrála výborně, zahrála D5, protože tady po E5 se zdá, že ta pozice není nic moc pro toho bílého, protože černý udělá časem rošádu, nebo nejlépe hned, má na plánu je nějaké F5, že? A budu mít takové dva mohutné centrální pěšce, jenomže tady přišel výborný tah jezdec G5. No a ukazuje se, že ten bílý má tu pozici velmi iniciativní. Zbyněk zahrál kuň BD7 a teď právě přišlo F4, to je ta základní idea. Tak, no a zahájení se černému moc nepovedlo. Vidíte sami, jako nic moc to není ta pozice. Asi to mělo vzít na tom F4 nebo udělat rošádu, ale už je pod tlakem. Už je to takové nepříjemné. Prostě, jo. Ty bílé figury se podívejte, stojí, ten střelec tu stojí výborně, jo. Jezdec, i ten střelec se může rychle rozehrát, dáma může někdy skočit na královské křídlo, když tam hraje i ten kůň na C3, může někdy na E4 a tak dále a tak dále. No ale Zbyněk to teďka zazděl úplně, zahrál G6. No a samozřejmě přišlo F5, no a toto už je tragédie. Tady ještě bylo nejlépe asi udělat rošádu, nicméně po kuň GE4 už ta pozice je katastrofální. Jo. Bílý má strašidelný tlak na tom královském křídle. No a Zbyněk zahrál H6. On asi doufal, jo, že teďka přijde, to si myslím já, nějaký tah kuň E4 a my zahrál G5. Přesně tak, jo, vidíte tu šipku? Nebo já ten tah udělám. Jo, že by zahrál G5, no a to se dá ještě nějak hrát, jo, jakože to nějak blokoval, jo, tady si člověk může zahrát na Němcoviče, jo, nějak to tam blokovat, ale tady přišlo kuň E6. No jo, potom H6, to je strašný tah, to je E6. No on to vzal, jo, tady k baborať, kdyby zahrál dáma C8, přijde kuň B5. A to se hodně blbě kryje, ten bod C7 vidíte sami, a když to vezme toho koně, tak rozhodující útok. Například
Kdyby ustoupil, přijde věžbere F6 s jednoduchou myšlenkou vidlí na D6, no a konec 1-0. Takže přišlo hned to F bere E6, ale toto už samozřejmě je konec. Ještě tady, jo, musí ještě tak blbě přestavit toho koně. Jo, i na tady se podívejte, to je stejně úplně jedno, jo. Kdyby šel kuň B8, je tam střelec bere G6, nebo dokonce někde se mi tam šipka ukazuje. Jo, ta šipka to ukazuje proto, protože a tak to je dost uchylné, ale takhle jako je to určitě skvělé, jo, protože to je taková idea, jo. Ale no, to je sranda, ta šipka má takovou skvělou inteligenci. A tady určitě vyhrává i střelec bere G6, jo, a ten král nemá šanci. Takže mám zahrál kuň E8. No a tady možná ještě Zbyněk doufal v nějaké ED7, dáma D7 a jakože to nějak ještě bude vykrývat tu zoufalou pozici, no a tady mu zahrála ta Žuža Polgár C5, to je brutální tah nakonec. Proč? Dívejte se, kdyby to sebral Dčkem, anebo Bčkem, vždycky přijde to samé, jo, to je jedno, přijde braní na D7 a teďka dámou to vzít nemůže prostřelet B5, jo. To taky může stát takhle ta pozice. Jo, podle toho, jestli to bere Dčkem nebo Bčkem. No a pokud bere D7, je SG6 mat. A opět je jedno, jestli ta pešcová struktura je tak nebo tak. Takže vidíte tady pod tom C5, to je konec. On teda zahrál střelec C8 a po E bere D7 se vzdál, protože na braní přijde C6, C7 tam je, já nevím co všechno, takže tady to raději Zbyňa zabalil. Jo, strašná pecka. 17. tazík zase na druhou stranu je taková poučná, že zahrá to ledabile, to zahájení a tady, jo, tady vidíte, sami se dostal do velkých problémů už celkem záhy. No a určitě to byla jedna z těch partií, kde si Zbyňa uvědomil, že bude muset to zahájení opravdu promakat, jo, ta Žuža ho tam strašně zabila. Tak, no teď se podíváme na vraždu, kterou spáchal David Navara, samozřejmě myslím na šachovnici, zase se podíváme za toho chudáka, který to prostě schytal. No a je to partie, kterou jsem zažil na vlastní kůži, protože je to partie David Navara, měl bílé figury s LN 2660, Zbyněk Hráček měl černé figury s LN 2595. Hrálo se to v roce 2006, byl to zápas mezi Mahrlou Praha a mezi Novoborským, jo, Eška šachovým klubem. Tak, pojďme na to, to byl tenkrát těžký zápas, já jsem se na to nedíval, ale mám takový dojem, že my jsme tenkrát ten zápas právě prohráli, ale zase teďka opravdu lovím z paměti, která je v tomto velmi bachrlatá a oni se stali tenkrát, mám dojem, mistři, ale já znovu nevím, jestli to byl ten rok nebo trošku později, dřív nebo tak nějak. Jo, a tady právě jsme čekali, že ten Zbyněk, jako my jsme viděli, že to bude mít těžké, jo, protože David už v té době byl strašný zabiják, ale že prohraje v 17 tazích, to jsme teda nečekali, jo. Tady teda vidíte, se hraje ten systém s tím dáma A5, jo, to je nějaký ten Cambridge Prince, nebo co to je. Tak přišlo C bere D5, Z bere D5, dáma D2, no a toto je nějaká z těch hlavních variant. Přišlo C5, střelec D3, CD4, ED4. No a černý nestojí jako špatně, jo, tady má zahrát asi teda H6 a postřelec H4 rošádu a teď B6. Na bílý má o něco příjemnější pozici, takovou aktivnější, ale zase nic tak zásadního to není, jo. Tady jedna důležitá věc, proč H6 a pak rošádu, no protože kdybyste udělali hned rošádu a teď chtěli zahrát H6, zbavit se tady toho nepříjemného střelce a taky toho, aby ten pěšec tady někdy nebyl pod úderem, tak samozřejmě tady bílý má střelec bere H6 s rozhodujícím útokem. Jo. Se podívejte, že černého krále vlastně skoro nic nehlídá, ta dáma je tu úplně v offsideu. Tak, Zbyněk zahrál B6, jenže tady právě přehlídl teďka velmi hezké konkrétní řešení Davida a přehlídl kuň bere D5 vykřičníkem. Jo. Velice, velice hezké řešení. Protože kdyby teďka zahrál střelec bere D2, jo, tak přijde střelec bere D2 a ta dáma, se podívejte, tady má obrovské problémy. Já sám jenom přiznám, že to je celkem taková kuriozita, mně se to teďka smazalo a já se vám přiznám, jak to otočím, já jsem úplně zapomněl teďka. Jo, to potom kuň bere D5, co je na střelec bere D2. Tak aspoň si teďka můžeme trošku tady zaanalyzovat. Ale já mám dojem, že mu tu dámu tam prostě chytí, jo, to si ten David spočítal.
Tady vidíte sami, že kůň C7, král E8, to není nic konkrétního, jo? Nebo jako takhle, že když teďka by mohl zahrát, ne, nemohl vlastně, toto by nemohl, to by přišel o figuru, to by mu potom dobral na D2, jo, počkat, ty by mohl vzít na D5 šmanku, to jsem dementní už trošku. Tak pojďme na to. Já samozřejmě bych si mohl pustit stroj, ale já si ho nebudu pouštět, to je proti jakoby mým pravidlům tu. Tak pojďme, můžete teďka spolu se mnou řešit, co by přišlo. On zahrá kuň, kuň bere D5, to jako samozřejmě Zbyněk přehlíd, jo, protože dá se ten tah jako nemožný, jo, přece dává dámu, jo, se bere dámu. A ne, takhle tady asi přijde, tak buď jsem úplně dement, nebo tak asi musí přijít šach, že? Nebo musí mu dát šach. On jde král F8. A to je zvláštní, protože tady ta dáma může na H5. Jako je tam něco, když dám šach, že ten král dojde sem. Tak to jsem teďka teda trošku zmaten, pokud bere D5. Třelec bere D2. Co tam šmanko to je? Tak dáma bere D5 hrozí, to je jasný. Jako když to vezmu, tak já musím dát šach? Asi musím, král. A nebo že teďka, jo počkat, já jsem vlastně dement. Ježišmarja. Jo, to mi to tak, já jsem dement. No, tady přijde samozřejmě kuň bere A8, že jo. A já mám už strašně moc toho materiálu. Teda doufám, že to takhle je, i když tady možná je lépe si dát ten šach a teď to asi vzít, tak teďka to udělat, protože aby tam byl mat, jo, aby tam dole byl mat, to je důležité, jo, protože teďka na střelec bere F3, je věž C8, jo, je tam věž C8 mat, jo, vidíte sami, jo, přestaví koně, ty vogu, tak jsem to docela zapotil, aspoň vidíte, co všechno David Navara vidí, jo, David je prostě brutál, jo, takže ještě jednou pojďme se do dva, samozřejmě takhle musíme to kuň C7 dát jako hlavní variantu. Jo, střelat bere D2 je bullshit, jo, to je dáma bere D5, to je samozřejmě nejde, já dám šach. On musí krále 8, já to vezmu. A viděli jsme tu variantu, on jestli to dámou půjde na A4 nebo dáma bere A2, vždycky je to samé. Jo, to je podle mě jedno, jo, možná ta dáma tam bude chycená dřív, ale tady se podívejte, já si dám šacha. On ustoupí, ještě jedna věc, samozřejmě, kdyby šel kuň C5, tak to můžu vzít, jo, a tady asi to prostě celkem lehko vyhraju, protože těch figur mám strašně moc, jo, vidíte sami. Jo, třeba, že tady musí ustoupit, já zahraju G bere F3, dáma bere F3, teďka samozřejmě hrozí věčňák, jo, dáma G4, tak já jdu věž D1, věčňák tam není a ten pěšec uteče, nebo ještě mu vysí věž. Z tohoto hlediska je možná přesnější nedat sebe 4 šach, ale zahrát kuň bere A8, to tady je možná přesnější, protože na střelec bere A8 už je ten šach a na střelec bere F3 je, já nevím, jestli je přesnější věž C8, krále 7, sebe 4 nebo sebe 4 hned, jo. S tím, že tady zase nemůže promat, takže on by musel kuň C5 a tady samozřejmě musíme počítat s tím, že on teďka hrozí takhle, mě hrozí jako zmatovat, jo. Takže, ale jo, tady to vychází, ta taktika, mám dojem, já jdu tak, on mi teda chce dát mat, já mu dám znovu šach, on nemůže jít sem pro mat, on teda musí jít sem a ty vogo, já už jsem takovej, jako se vám přiznám, že se mi z toho úplně mrží hlava, ale ne, tady by to mělo být vyhrané šach, že jo, on musí sem. Rozhodně ta úloha je celkem snadná, já musím dávat furt nějaké šachy, nebo dostanu, nebo takhle, já ještě můžu vlastně zahrát G3, to je pravda, a na dáma H3 chci zahrát věž D1, jo? Že on bude muset zahrát střelec bere D1. A to pak vyhraju, jo, že možná jsem to měl udělat tak dřív, jo, možná i teďka můžu zahrát, jo, že tady v této pozici možná je přesnější zahrát, a není tam mat, počkat, já ještě můžu zahrát věž C8 šach, ty vogu, já jsem chtěl, aby to bylo krátké video, nebo takové nějaké, a vidíte sami, že jo, tam je to vlastně takhle teďka, jo, když jde sem, tak je se E7, a když jde sem, tak je se střelet B5, jasně, že takhle, voilà, jo, vidíte to, jak jsem to tady zapletl.
OK, no vidíte sami, jo, ono, ještě k tomuto taková malá odbočka, to je právě ono, že když si člověk pustí stroj, samozřejmě často napíše rychle, jasně a tak dále, jo, ale pokud to myslíte s tréninkem vážně, tak používejte vlastní hlavu, no, zkusit to takhle analyzovat a učit se tu taktiku a ty postřehy. V každém případě to Kundera D5 Zbyněk prostě přehlídl a toho asi i vykolejilo, teda upřímně, to muselo velmi nepříjemně mu zapůsobit na psychiku, no a přišlo dáma C2. Náhrozí tady a útočí na ten bod H7, samozřejmě nemůže H6 pro útahový mat, jo, ten král je v matu. Takže on musí se E7, se do 2 a se F4. No a tady mu úplně právě Zbyňkovi odešel cit pro to nebezpečí, když zahrál H6 dvouma otazníkama. Ale jak jsem říkal, jo, asi byl i trošku grogy z toho, že to neviděl a to vždycky působí hodně nepříjemně. Měl zahrát střelec E7 a nebo střelec bere F3, jo, ale vždycky teda má jako špatnou pozici, ale jako dá se ještě hrát, no a po H6 A3 se vzdal. A opět malý příklad toho, proč se vzdal, schválně, zkuste si zastavit to video, podumat, proč se vzdal. No je to proto, protože po A3 střelec E7, samozřejmě čím střelec neuhne, tak mu ho sebere, ta dáma je chycena. Jo, tady právě ta dáma je pěkně chycená, no a konec, jo. Tak, takže takhle Zbyněk dvakrát prohrál, no a bylo by to jakoby nefér končit tím, že Zbyněk takhle prohrál dvě partie, tak jsem schválně si ještě pro vás připravil jednu partii, a to je partie, co hrál Zbyněk Bílýma s Geraldem Hertnekem, mimochodem byla to Bundesliga, asi to hráli v roce 1994, kdy Zbyněk šel prudce nahoru. Na Zbyněk měl Elo 530, no a Gerald měl 605, jo, 2605 měl Elo před 2600, jo, patřil mezi elitní velmistry, no ale pojďte se podívat, jak mu dal do řepy. To B6 může být, dá se to hrát, jo, to B6, není to samozřejmě úplně nejlepší tah. Zbyněk to vzal, to je docela mazané, protože tady samozřejmě se nabízí E5, jo, jakoby ten hlavní tah, zase tady ten černý pak zahraje to, a máme puštěného papouška, ten ho zkusíme trošku. Jo, tady je střelec A6 potom a taková ta klasika. Takže on tady zahrál ED5, to není vůbec špatný tah, protože on jde do symetrie a ten tak B6 je tam úplně na prd. Jo, ten je tam úplně na prd. Kůň E5, CB7. Tady samozřejmě tím tahem kůň E5 nejenom, že centralizuje pěkně jezdce, ale může být nepříjemný tah CB5, takže on šel CB7, on stejně dal, on chtěl vynutit to C6. Teďka hrozí odskok toho koně, jo, nejlépe na C6 zase na dámu, jo, protože tam je šach, takže on zahrál střelec E7 a střelec D3. Bílý má výhodu, hraje se mu to příjemněji, tady samozřejmě černý měl dělat rošádu, bílý by taky asi udělal rošádu, nebo by zahrál kůň DF3 s tím, že má takovou malou příjemnou výhodu. Tady ta symetrie pro toho bílého je prostě lepší díky tomu, že má aktivnější figury. Na druhou stranu ta pozice černého je docela solidní, no prostě by se hrálo. No, ale tady vidíte sami, elitní velmistr nahrál CEP, je to těžce podcenil tu pozici, nebo respektive přecenil svoje možnosti a podcenil soupeře, přišel šach. No a tady ještě bylo nejlépe kuň BD7, ale pozor, tady po rošádě, je krásný motiv střelec C6 a ku podivu ta pozice se úplně rozpadá. Nebo respektive tu ještě nejlépe dáma C7, samozřejmě když to vezme na C6, tak po kuň bere C6 vysí dáma i střelec, jo, tam je dáma ještě. No a na dáma C7 přijde kuň D7, musí to vzít, že jo? Já mu seberu kvalitu. A bílý má čistou kvalitu víc, zase na druhou stranu stojí na výhru, jo? Ale to není to tak ještě úplně snadné vyhrát, protože ta dvojce střelců toho černého tady může prostě mít svoji roli. Navíc černý může někdy mít pole E4. Jako nebude to úplně snadné pro toho bílého ty figury správně rozehrát z dlouhodobého hlediska, stojí na výhru. Jenomže on tady zahrál kuň FD7, jo, on si chtěl krýt to pole C6, proto zahrál kuň F na D7, ale to už je konec. Přišlo tak a dáma G4 s vykřičníkem. A teď už to neráz naráz. Jo. On nemůže dělat rošádu teďka, protože ten kuň, se podívejte, je napadený hodně krát. Jo. On ho akorát musí krýt, jo, on ho musí krýt i králem, rošáda je nemožná. A kdyby zahrál SF6, tak přijde bum bum a opět ten bílý má naprosto rozhodující, vyhrávající útok na toho krále v centru. Takže on zahrál G6 a to je taky úplně špatně, samozřejmě všechno špatně, jo. Rošáda ustoupil na A4, no a F5, jo, marná snaha se dostat z vazeb. Kdyby zahrál F6, klidně to dobere, zahraje ještě E1, opět ta pozice, to
toho Černého je naprosto tragická. Vidíte, jak mu strašně vadí ta vazba na tom D7. Takže on zahrál F5, Zbyněk zahrál dáma E2, kůň F3, jo, on tím králem ustoupil, aby se odvázal. Máte tam hrozí nepříjemný tah střelec H6, takže on šel král G7, no a voilà, můžete si zastavit video a přijít na závěrečný úder, po kterém se vzdal černý, no a je to střelec H6. A vidíte to, to je tak silný tah, že mi tady normálně spadla flaška, jo. Doufám, že se nic nevylilo, to by bylo úplně super, ale ne, je to prázdná flaška. Tak, no, někdy ty silné tahy jsou tak silné, že to zavibruje úplně a tady to všechno popadá. Tak, střelec bere H6 je samozřejmě krásný tah, protože po král bere H6 tou vidle. Jo, je tam jezdec F7, no a tady Geralt to raději okamžitě vzdál a určitě byl to hotovej, ale jo, to je prostě naprosto zasloužená výhra, naopak jako se ukazuje, že musíte hrát podle šachových zákonů. Jo, tady to C5 se mu prostě totálně nepovedlo, no a ten Zbyněk ho tam nádherně smetl. Tak, já doufám, že se vám to líbilo, tady toto, ale že se vám to bude ještě nadále líbit, protože já půjdu dál tady v těch miniaturkách našich reprezentantů. Kdybyste měli jakýkoliv dotaz, cokoliv, napište určitě pod video a já se budu těšit příště naslyšenou. Hezký den vám přeji.